Takže ahojky, u dnešního videa vás vítá Blacky a dnes budeme hrát Redstone Mine 3. Pomičko. No, abych vám představila, tohle je pomička. Ta tady se mnou, ta mě tady bude celou Redstone Mine 3 prakticky provázet. Protože to bude vlastně se mnou. No, v dnešním díle tady budeme stavět trošičku domeček a bude to z většiny povídacího. Takže za prvý vás poprosím, pojmenujte tyto 3 žabičky. A mimochodem, Blacky, já se tady jenom fláka a já tu makám. Já si tu říkávám, abyste pojmenovali žabička. Já tu celou dobu makám. Hele. Ano. No a tak jako ty jsi mi neřekla, co mám dělat. Tak já nevím, co jako, nevím, já taky co dělat, takže. No, takže. No. No dobrý, no. Jak vysoký to je? Tak jo. Hele, jak chceme vysoký strop? Tak tohle to tam je vysoký na tom tutoriálu. Tak jako já stavit neumím a netajím se s tím, jo, takže máme tutoriál, jo, ale tak jako, já se s tím netajím. Já taky, no takže. Nebudeme si to přivlastňovat, my jako. My si. Protože nejsme úplně nejlepší stavení. No, my nejsme buildři, jako točím vše, jo, takže. Můžeš sklidit políčko. Já to bych mohla, no. To máš pravdu. Jdu, prosím tě. Jo, nemusíš mě vraždit kvůli tomu, že jsem neudělala poličku. Děkuji. A to slovo jako nemusíš říkat tady jako ne. To jste neslyšeli? No tak jako YouTube slyší všechno. Tak mi doufám, že tato slovíčko nebude víc k mému banu, bych se posr. No, já jsem to slovíčko nedořekla, takže to není sprosté slovo. No jo, a gratuluju vám, spíš děkuji vám za 20 odběratelů. Velmi si toho vážím. To je hrozně NPC video tohle. Je. A já taky točím první gameplay v životě. No to je jednoduše, no. My už jsme točili, ale jako to jsme nevydali, protože prostě to bylo moc těžké. Protože to video mělo asi 10 hodin. No, jako jo, no. Neříkám, že. Jako přeháníš, jako jo. No dobře, mělo to minimálně 3 hodiny. No ale já jsem to sestříhala, ale pak to prostě nějak jako nešlo vydat. Já jsem to nevydávala, ale bylo to docela no prostě my jsme vás uvedli do toho, co to bylo. Snažili jsme se udělat hardcore, ale nějak se nám to nepovedlo. No takže jsme tam minimálně asi 20krát udělali bye bye. No, takže jsme se oživili. A mi líbí to, udělali jsme bye. My jsme se mohli oživit v hardcore. No on to totiž hardcore nebyl. Jo, aha, my jsme to jenom dělali, aha, okej. Jo. Tady vidíte, jak kolikrát nemůžete věřit čemu, co je na internetu. No, jako všichni náleží od nás jsme reálně, jenom jsme prostě fakey z toho. Takže jo, nevěřte všemu, co vidíte na internetu. To je poučka dne. Nevěřte Blacky, vždycky pravidlo číslo 1, nevěřte Blacky. Hele. Ano. Hej. Jak, ať mi nevěřej. Jako, říkám pravidlo číslo 1. Teď pravidlo číslo 1, nikdy nevěřte tomu, co je na internetu, protože tohle video je real. Stejně jako to, že tohle je Redstone Mine 3. To není vůbec ty, je to Redstone Mine 10. Jo, přesně tak. Okay. No dobrý, no. Tak Redstone Mine 3 vlastní shooter, je to spuštěný 2 dny. Celý a no. Kdybyste se ptali, proč jsem gameplay nenatočila hned první den, tak první den se nám musel 10 hodin načítat border. To lež a nebyl muslína, se jinak chtěl. Hele, ale když se ten border musel načítat. Jo, tak s tím mohla natočit, jo. No to jsem mohla, no. No, vidíš. A já se jdu podívat na tutoriál. Jo, nejsme buildři, takže prosím vás, my si tady neklejmujeme tento domeček, že jsme ho vymysleli my, nevymysleli, ale
Zase tak geniální nejsme. Na takový úrovni nejsme, očividně ani nikdy nebudeme, takže tak. Tady nějaký slevy, tak musím podívat na to tady. Groundlings, toho gásta. Jo, takže... Jo, neptejte se, co mám s kamerou, já to nevím. No, tak to zatím vypadá, no. Možná bychom mohli postavit to nový molo, hele. Hele, ty jsi mi neřekla, co mám dělat. Máš stak. Jo, neptejte se. Taky nejsem builder, jo, takže se mě neptejte, jo. Proč to vypadá takhle divně to molo, ale... Prostě nejsem builder. Stejně jako nikdo z nás. Dvou. Ty jsi našla tutoriál na tenhle domeček. Ty jsi našla tutoriál na ten domeček, co jsme si vybrali. A jo, vlastně. Jo, vidíte, tomu se říká Edeme. Tomu se říká, no, tomu se říká blaky a bez mozku. Tomu se říká silná demence. Ano. YouTube vidíte, neřekla jsem to já, řekla to Pomička, takže mě za to nebanujte. Banujte za to Pomičku. To je jedno. A to je pravda. No vidíte YouTube? Takže napadám nemocný lidi do prčic. A tohle už prostě bylo. No nic, no. Takže, ještě jednou připomínám, pojmenujte toto žabičky a kdo se ten video dokoukal až sem, tak nezapomeňte dát like a odběr. Ale kdo jste video dokoukal až sem, tak se dívej. Co? No, to je dobrá otázka, proč na to koukáte? Jsem říkala, na co to koukáte, ale nejde. Hele. Já zkusím nějak vymyslet podle sebe, jenom to tak. Jenom jsme trošičku mimo. A tak když tu mají módy, tak jak to dělat? Já nevím. Já nemám módy, já jdu podívám. My nemáme módy, takže... Škoda. Třeba by jako nějaká redstone na němu. No, to musíme přesvědčit shooter. To asi jako ne. Já mám pocit, že to se nám proto nepovede. A tak jako ono to jako moc nejde. Jako přesvědčit shootera? Ne. Ale dám tam ty módy. To ne, no. Nedořekl jsem to taky dobře. Já ještě slovo, počkej. Jo, takže asi nějak takhle. No, takže guys, mohla by se mít udělat podlahu. Jo, a strop bychom mohli udělat. Takže guys, jelikož jsme velmi hodní lidi, až na to, že vůbec, ale nevadí. Tak bychom mohli jít udělat stropec. Aby jsme aspoň malinko Pomičce pomohli. Prosím, tu nic neděje. Nebo víš, co máš dělat? Dělám strop. A víš jak? Normálně. Ne, víš, ne, to není podle toho tutoriálu. Dej to pryč, ať je to, co je to. Má být strop. To není strop. Tak to bylo zlý. Tak sorry, prý no. Ale můžu udělat podlahu. No, tak to asi můžeš, no. Co to je? Já nevím. Počkej. Já úplně totálně. Jo, takže...
já myslím, že já se s váma asi pro dnešní video rozloučím. Ukážu vám hold, jak ten baraček dopadl v příštím díle, protože další video už by mi YouTube nedovolil, takže hold, mi nic jiného nezbývá, než se s váma rozloučit, takže čauky, asi. Jo a nezapomeňte dát like a odběr a uvidíme se u příštího videa. Ahoj! Pomičko, rozluč se. Čauky. No, vidíte, tak ahoj!